rozbalíme vše na prach. Šampioni tohoto světa nás nezastaví. Působíte fakt hrozivě. Víte to o sobě? Za těch pár let se hodně změnilo. Čaroděj mi dal supermoc. Pak získali supermoc všichni. Tak jo, fajn, připravte se. Jdou po nás dcery Titána Atlas. Děti ukradli moc bohu. Vyrval jsi tu moc mému otci. Moment, neměl bych si to radši zapsat? Odevzdej nám tu moc, dítě. To váš svět nepřežije. Chcete tu moc? Chyťte si mě! Hej, kralíci! Started from the bottom, now we're here. Tak jo. Started from the bottom, now the whole team here. Úkol je jasný. Zachránit svět. Vím, jak bysme je mohli přemoct. Nezvládnu to. Vemte si můj moc. Dal jste mi ji, tak si ji vemte zpět. Celé tisíce let jsem hledal vhodného šampiona. Ty víš přesně, co musíš udělat. Billy, co to má být? Musím to zastavit. Pojďme to už skončit. Jo, souhlasím. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here.